zase vězíte, vy ožralý hovado? Už jste měl být hodinu v kanclu. Kurva. Seberte tu svoji tlustou prdel a koukejte dorazit. Já vím, že je to váš poslední den a máte to u prdele, ale jestli do půl hodiny nedorazíte, tak to bude hrubý porušení pracovní kázně a z důchodu uvidíte jen tak hovno. Moc se omlouvám, šéfe, vyrážím. Mail. Tady jsou. Konečně. Do prdele. No a teď si rychle oblíct a najít svůj vercajk. Hele, moje páska. A je to. A je to. Tam. Tak. Ale, platební fotka. To jste byl u Balatonu. Je, máš perháky. Jedna plus jedna je... Jo, funguje. Tak dělej. Tak dělej. Vladimíre, mám tě ráda, ale to tvoje pití už překročilo veškeré meze. Nedokážeš se ovládat? Je z tebe nechutné zvíře a už ne ten plachý mladík, kterého jsem si před lety brala. Promiň, opouštím tě, tvá Jitka. PS? Vyžehlila jsem ti tvou oblíbenou košili. No to ne. To snad není možný. Víš co? Táhni ty píčo zamrdaná, bez tebe mi bude líp. Vařená chřanka.
Ty vole. No a ještě to něčím upevnit. A kleště. Brehovsky. Dobrá. Dnes vás... No, jak to tu dneska máme? Takže, Patkolo sídliště, Hlobeň, zahrádkářská kolonie a Petřík Pelikán, dětský domov. No tady jsem tě málem přehlídnul. Dobrý den. To nechte na mě. Tak. Kdo je tam? Co se děje, Strejdo? No to je jasná... Haranti zamrdaný! To je na... Jo, to je přesně ono. Díky, pane. Narveme jim to do prdele. Ne, hoď to všechno do té krabice a budem koukat, jak je to rozbombí. Co to tam děláte, vy smradi? Vypadněte, volám policajty. Ale ne, chlupatý. Zdrháme, nebo dostaneme zaracha. Nazdar, pane, Jdeme na to, sleduj kuličku. Správně. Další pokus. Správně. Připrav se, hrajem. Dělám... Díky, díky, pane. Mamin... Díky bo...
Nazdar, pane! Jdeme na to. Sleduj kuličku. Správně. Další pokus. Správně. Připrav se, hrajem. Kam pak si myslíš, že jde? Tak si... Dobrotivý. Jo. Jej. Ahoj, budeš... Haha! A můžu nahrávat. Přišel jsem tě nakrmit. Děkuju moc. Vy jste štědrost sama. Žer, ty příživnický hovno, žer! Ty vole, 5 kilo. A to ten sviňák žebral. Haranti zamrdaný! Co se děje, Strejdo? Feráče. Aha. Ach. Uf. Teď letí. Tady to má... Ahoj, táto. Vím. Já vás... Zebni ty...
To vám nedá. Jen si nahrabe. Udav se. Lobeň, hotovo. Co tu chce? Mati! Ne, nech to be... Ne, to mi... Tě mrtka poskáče! Co mi tu krade? Jdi už do... Hotovo. Koho máme dál? Ty mrtko exekutorská, já tě zabiju, ty celou tvoji rodinu, ty buzerante, chcípnete nájít rakovinu! Dobrý den, pane. Dělej, nemáš činnosti. Vykop to, nebo tě rozpáru jak se ty má pičo. Ne, prosím. Mám tu telefon. Skurvenej telefon? Děláš si prdel? No to víc, nebo okamžitě chcípneš. Tak dobře. Za mnou je vypínač. Mám to pod postelí. Co děláš na tom kompu, ty prase? Mluv a koukni se na tohle. Mami, tati, ne! Ach jo, dobře, budu mluvit. Starší kluci natáčí s těma malýma pornofilmy a já jim to pomáhám stříhat. Tady jsou ty filmy a už mě nechte. Ach jo, to mi... Pane, Prosím, to ne! Ne. Ne, prosím! Skvělá práce, Brehovsky. Jste chloubou našeho exekutorského úřadu. Člověk jako vy nám tu bude scházet. Pojďte na mou hruď. Abyste neřekl, že nemyslíme na své zaměstnance, tak tady máte menší dárek. Je to voucher na víkendový wellness pobyt v hotelu Relaxo tady u nás ve městě. Díky moc, šefe. Tak co tu ještě děláte? Vyzvedněte doma ženu a vyražte do hotelu pro zasloužený odpočinek. Mimochodem, Jitku ode mě moc pozdravujte. Mířím přímo domů, dneska žádná hospoda, ale pěkně to urovnám s Jitkou. Jo, ten poukaz si určitě udá radost. No a bez tak má pravdu, s chlastem to vážně přeháním. A když teď odpadne stres z práce, no tak budeme si z toho vyhnout. Užijeme si spolu důchod, budeme cestovat, budeme... A kurva.
Pane Brehovsky, je mi to velmi líto, ale musíme váš byt uzavřít kvůli vyšetřování. To je strašný. Kdo mohl něco takového udělat? Chudá kytka. Vladimíre, posloucháte mě? Toto je teď místo činu. Máte kam jít? Jo, to asi mám. Dobře, zbalte si to nejnutnější, my se vám ozveme. Ne, takhle to nenechám. Na ty líný policejní sráče není spolech. Pustím se do toho sám, zjistím, kdo to i co udělal a přísahám, že toho skurvisyna pošlu na pravdu boží. Ráno rozjedu svoje vlastní vyšetřování. Už je zvoníka. To by stálo za návštěvu. Fuj. Beru, tohle se... Služebníček. To je ale krásná. Ať slouží. Sobota. Šéf si válí žunky doma, takže kancel je prázdnej. A Jelenku. Fixka je na stůl. Beru, tohle se... Je vidět... Dobrá koupě. Je vidět, že se To už je dneska druhá. Tak, ta bude připravená. Vstup povolen. Zmrt. Já mu dám budiš k ničemu.
Za tenhle šun... Za tenhle... Služebníče. Co byste řekl, kdyby... Je vidět, že se vy... Exekutorský. Alano mám hotový. Tak, to nepůjde. Za tenhle šun... Za tenhle š... Teď! Služební... A mám je všechny. Hele, někdo mi to... Přítel od policie. A měl bych se tam vydat a zjistit, kdo to poslal. Určitě to vyráběl na místní kopírce.
Tam nemáte přístup. U banky bylo nalezeno 5 druhů semene. Rychle kupujte, než dojdou. Před kostelem byl zastřelen prezident. Zapínám. Co si dát do obědu? Za jeden Ach jo, co potřebujete? tak použijte služební vysílačku k nahlášení pokrmu. Maminu. Na... Pojďte za mnou, Vladě. Jsem ráda, že jste... Je to pro... Jak vám... Oh. Zdravím vás. Řekni... Především... Zase se... To nezašli špatně. A to je zaheslovaný. A něco se mi děje v kalhotách. Pro boha. Nemáte zač. Policie. Proboha, to snad ne. Moje nejhorší obavy se naplnily. Je čas otevřít zakázanou část exekutorského spisu. Drahoslava Potočná. Moje životní selhání. A ženská byla svatá. Nikdy nikomu neublížila. Žila na místní faře. Bohužel ve své dobrotě byla velmi naivní a tak se nechala přemluvit bandou šmejdů k nákupu sady hrnců za bezmála 40 000. Chudák stará samozřejmě žádný finance neměla a tak spadla do exekuce. A v tu chvíli jsem přišel na scénu já. Mladý, ambiciozní exekutor, který se hnal za co nejlepšíma výsledkama. Prosila mě na kolenou a já jí doslova zedřel z kůže. Zabavil se mi zlatou brož po mamince, sbírku svatých obrázků a dokonce šaty, které měla na sobě.
ponížená a se slzama v očích mě proklela. Její křik mě léta budil z nočních můr. Mohl jsem se tenkrát zachovat jinak, mohl jsem ji zapřít, ale ne. Já jí zničil život. Jestli má někdo opravdu důvod se mi pomstít, tak je to ona. A ten růženec jako vražedná zbraně je jasný důkaz. Budu se na tu faru muset jít podívat zblízka. Pardon, pane Brehovský, jenom jsem se vám chtěl jménem hotelu Relax omluvit za prázdný minibar. Minulý týden zde byla ubytovaná skupina Deptapta, která provedla zcela decimující útok na hotelové zásoby alkoholu, které budou teprve dnes zcela doplněny. Během dne tedy bude váš minibar opět kompletní. Ach, zdravím vás. Bude... No... Aha. Zajímavé. Co svatý kříž? Dobrá, děkuji. A poslední je... Bratře... To je nádhera, až mi oči přech... Růz... No, pár kolem... Stal... Je... Vždycky mě nedostanete, rozumíš, kundo? Brusel, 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 kurva píča, Brusel, Čistý vzduch. Ta nenávist jí za ty roky neopustila. Naopak rostla a zžírala jí, až to nevydržela. A
a musela se mi pomstít. Je to jasný. Ty nápisy, růženec jako vražedná zbraň. Vyplížila se ze svýho hnízda a zabila Jitku. Teď ale chcípneš ty stará, vysušená píčo! Dekapitoval jsem tu vyschlou starou vraždu a její hlavu tam nechal jako kopačák pro blížící se skupinu feťáků. A vyrazil jsem na hotel se konečně trochu prospat. Jenže pořád nepřicházela úleva. Jak je to možný? Když jsem tě pomstil, to ten příšerný pocit bezmoci nikdy nezmizí. Teď to dělám pro tebe, Jitko. A sakra, Jitka přeci taky občas nosívala růženec. Mohl to být klidně jí vlastní. Na místě byl nalezený přetržený růženec. Když byl na místě činu, tak ho ta bába nemohla mít u sebe v kapli. Takže nejen, že jsem tu nevinnou paní obral o všechno, ale ještě jsem přišel dokonat dílo zkázy a uřezal jí hlavu. Ne, to se mi snad musí zdát. Musela to přece být ona. Na těle Jitky musí přece být usvědčující důkaz. Ale bitva proběhne až zítra. Nemůžu čekat. Musím se do Marnice dostat ještě dneska. Tak dělej. No, konečně. Čomrťo, ty odporný prase. Mám tě chycenýho za koule, ty sráči. Co se Vítejte Nechám nějaká přeho... No normálně... Už jste navržení, co? Klidně tu tlustou krávu rozprcejte na sráčku. Stejně je hnusná jako hovno. Další tajný práskač. Mě si dostal, ale můj odkaz a skryjíš nikdy nenajdeš. Svoji kartu jsem ukryl do té tlustý. Jakou kartu? Musím zjistit, co měl ten sráč za lubem. Jitko. Tak tohle je ta karta. Fuj. Co to tam máš napsaný? Kurva, co je tohle za místo?
Tak pojď, Sevinko Holala. No do prdele. To nepůjde. To nepůjde. Ne. Jak od primáře. Tak seš debil, nebo co? Prosím. Mám to. V oběti se nakázaly 2 druhy semene. První je vaše. No, to je dost pravděpodobný. S Jitkou jsme spolu často spali. Ale jak to, že tam vyskočilo moje jméno? Svůj vzorek jsem ti přece nedával. Vladimír Brehovský. DNA odebráno při vstupní prolídce do exekutorské komory. Jasně. Dobře. A co ten druhý vzorek? Shoduje se vzorkem nadepsaným jménem Velčev. Velčev. Znáte ho? Je to můj šéf. Mimochodem, Jitku, ode mě moc pozdravujte. Píchám vaši ženu, Brehovský. Jste v pořádku? Ano. Jenom si musím něco zařídit. Pane, díky. Musí tu někdy něco být. Ty vole. Sezame, otevři se. Ale co to tu máme za prčáníčko? Jitka. Ten skurvenej sráč. Celou tu dobu mi šoustal ženu, aby mě ponížil. Když jsem měl nastoupit do důchodu a konečně byl pryč z jeho spáru, tak mi zasadil finální úder. Zabil Jitku. Tu kurvu. Pro boha, Brehovský,
Co to tu vyvádíte? Musím ho něčím zabít. Rychle. A je konec. Tak jsem tomu přišel na kloup a pomstil svou ženu. I když si to nakonec ta svině vůbec nezasloužila. Mám na rukou spoustu krve a je mi jedno, co se mnou teď bude. Konečně cítím klid. Rozhodnul jsem se vrátit zpátky domů. Odhlásil jsem se z hotelu a vzal svůj kufr s věcma, který jsem bez tak ani nevybalil. A co bude dál? Asi si dám pořádný kafe. Tenhle dopis mi tu Jitka nechala a večer jsem ji našel zavražděnou. Ach jo. Připadá mi, jako bych ten dopis četl už 1000krát. Počkat. Jitku jsem přece našel až večer 29. To by ale znamenalo, že opravdu už jsem ho četl 1000krát. A když to bylo poprvé, tak jsem to neunesl a vyrazil jsem ožrat. Brutálně ožrat. Když jsem se vrátil, narazil jsem na Jitku a strašně jsme se pohádali. Řekla mi, že někoho má. Neunesem to a napadnuli. Zatmělo se mi před očima a nedokázal jsem přestat bodat, dokud z ní nevyprchal zbytek života. Nakonec jsem ještě naposledy pomiloval a vyčerpáním jsem padl na postel. Ráno jsem se zbudil a měl totální okno, jako by se nic nestalo. Celou dobu, co jsem se připravoval do práce, tam ležela. Musel jsem to nějak vytěsnit. Takže to monstrum jsem byl celou dobu já. Vychlastaná sadistická troska, která nejenže zabila svoji manželku, ale v honbě za pomstou i řádku více či méně nevinných lidí. Nezasloužím si dál chodit po téhle planetě. Nedokážu s tím žít. Musím to ukončit hned teď. Je na čase vykonat poslední exekuci. Rehovský, kurva! Makejte, jste ten poslední den v práci, co k čemu? Život není krásný, nápady spásný, nezabrání exekuci, Vladimír je rázný. Kapsy prázdný, tak se asi zblázní, Rehovský ti vytrhají zlatý zuby zdásný. Život není krásný, nápady spásný, nezabrání exekuci, Vladimír je rázný. Kapsy prázdný, tak se asi zblázní, Rehovský ti vytrhají zlatý zuby zdásný. Smrdě neutečeš, tak jde nasedej na kolo, nebo budeš skůčet, jako ten debil Patko. Ten idiot hlobeň má zamčenu do píče, naštěstí má Běhovský po ruce svoje paklíče. I mladý Petříček udrží pár bebíček, zaplatí co dluží, zabaví mu jeho svetříček. To ne. Navštívíš dětský domov bez naději, tahle hra má bezvaději, nástroje ty nezradějí. Nastar se ty smrda, exekutorský komory, dostaneš horší mučení než od Sodomy Gomory. Laporát zpětevny na mrtvolách páchá horory, aby ukojil svý chutky, vytváří si nový otvory. Policie, sídlách, farra, zastavárna, herna, stará mapa města Georgetown se zaparví do černa. A kdo bude dlužit, ten se bude plazit strouhou. Omluvám se všem, že to trvalo tak dlouho. Život není krásný, nápady spásný, nezabrání exekuci, Vladimír je rázný.